Vítejte do dalšího videa u druhého dílu z Minecraft. V pohodě nezabil mě, takže to ještě jde. Ale počkat, on za mě těží, no tak to je super. To je už nějaký dřevo, hned máme na začátek. A jinak je tady creeper, to jsem ještě hrál vůbec. Každopádně je to druhý díl dneska, což neměl vyjít, ale proč vyšel? Protože jsem strašně chtěl natáčet a ne proto, že mám teď málo baterie, ale proto ještě, že jak jsem natáčel to intro, tak jsem strašně do 4 zhlédnutí za 24 hodin. Co pak byste to nechtěli? Super. Takže já jsem za to rád. Ale každopádně jenom jeden like, to se bylo jako nic. S tím jako když jsem začínal. Proto je prostě. Vy nechápete, co to je. Strašně má. Ne. Já si chci dát tablet do nabíječky, nebudeš mě štvát. Chuj. Ha, v pohodě. Já umím zabíjet s jednou rukou. To jsem o sobě nevěděla, ale to je jedno. Teď se mi tady kabely motají, když se to viděli. To je. Nikdy nezakal se jen obtačet. Každopádně můj kanál, každou chvíli už bude jiný. I přesto máte rádi to, že natáčím tady Minecraft, tak jsem přemýšlel o tom, že bych mohl natáčet se svýma zvířatama. Což by jako nebyl vůbec špatný nápad, podle mě. No, můžete napsat do komentářů. Já stejně. Je jedno, jestli napíšete jo nebo ne, protože si mě mít aspoň jedno video. Protože teď nedávno, to budou tak 2 dny zpátky, co jsem si koupil morče Bertíka a už mi normálně žere z ruky, což je podle mě docela dobrý, takže proto si myslím, že bych něco s ním mohl natočit, nějaký vlogísek. Jo, plánuju, že budu možná takový mini vloger, ale neuvidíte bohužel mě, protože uvidíte jenom Bertíka. Prostě tak to bude. Nevím, jestli se mi to povede, jestli to vůbec zahraju na YouTube. Každopádně. Já bych chtěl udělat, tak ještě najít nějaký kameny, než bude tma. Každopádně, noce budu normálně odčítovávat. Protože se mi prostě do jednoho let's play nevejde noc. Bohužel takhle to je. Takže tím pádem budu muset občas cheatovat, tak se nedivte. Prostě se to bude muset dělat. Každopádně. Tam nejkým páč tady už mám. Protože chci na Irony. Páč se mi setmí, takže já teď udělám takový malej střih. Takže už tu jsem. Jdeme teda do kejvky. A já si stopnu to těžení, protože asi vás nebavím. Jak můžete vidět, tak v mý kejvce není nic. Já muset jít do jiný kejvky. Jak to tak vypadá. Takže mám asi další ministři. Teď jsem se propadl do nějaký kejvky. Nevypadá to tady moc dobře. Když to vezmu takhle, když to zase vezmu naopak, vypadá to moc dobře. Protože tady vidím irony. A proč na jednu stranu ne? Protože tady bude asi hodně příšer. A nevím, jak se o to dostanu, takže promiňte, možná, že i použiju i cheat mod po tom, co to tady vytěžím. A nakonec jsem se rozhodl, že to nahraju, to těžení, abyste si jako nemysleli, že to čítuju. Takže můj ministři dostání z kejvky začíná. Takže už jsme doma.
Já vypnu číslo. Ale teď to probíhá, musím říct, byl tam jenom jeden iron. To mě taky docela naštvalo, ale já se nic, nedá se fakt nic dělat, prostě jenom jeden iron. Nevím, co z toho bude, takže budeme muset ještě najít aspoň jeden, aby jsme měli nůžky a pak ostříhali ovce. No to udělám mečem. Já chci každopádně vyrobit postel, abych nemusel podvádět u nocí, takže budeme asi zabíjet. Každopádně pro milovníky zvířat si to přetočte až na úplný konec videa asi. No víte, co, nemusíte si to přetáčet, já teď udělám cheat, protože já tady nevidím žádný ovce, tak si cheatnu vlnku. Takže hop. Takže. Vlna. Každopádně mám český Minecraft, jste si někteří mohli všimnout. Takže... No, já jsem si říct tak omylem, ale to je jedno, tak to nevadí. Jenom se ještě číhnu domů. Každopádně... co chci jenom říct, tak ještě to, že můžete říct, že zítra nevíde žádný let's play, tak proto je asi dobře, že jsem dneska vydal dva. Takže hop. Já se ještě rukou, když nemám modrý barvu. Mám, takže tohle všechno pro toto video. A do pozítří, čau. A já bych 8 minut to vytáhnul, takže ještě jednou na pozítří, čau.